Miluška Bittnerová. Miluško, já myslím, že si můžu dovolit říct, že to je třeba takových 10, možná 15 let zpátky, kdy jsme spolu uzavírali spoustu párty, jako ráno lidi chodili do práce a my jsme ještě jako slavili. No ale to už samozřejmě v dnešní době to už je dávná historie, když máš Betinku, viď? Ale co pak to, že mám Betinku, jo? Ale ono, i kdybych jako Betinku neměla, čověče, vypadá to, že stáří zaklepalo na dvířka ta regenerace, čověče, jo? Předtím do židlí a teďka jako a šlo se hnedka pracovat nebo tak, že jo, jako. Ale teďka jako jedna pažba lečí se z toho 4 dny, takže jako to úplně není, no, není to, co to bývalo, ale já furt věřím, že přijde ta druhá míza, víš. Já doufám, že ne. Já jako tohle to myslím, že třeba tak jako za 10 let nebo za 20, víš, jako v tom důchodu, že budeme takový ty důchodci, který právě budou obrážet ty tanečky a ty různý premiéry a budeme do židlí. A nebo s babičkama budeš chodit na ten koňáček do kavárny? No, 2-3 koňáčky, no. Prosím tě, já vím, že to bývají kliše, ale nejde to nezmínit, ten život se ti právě hlavně změnil kvůli Betince. Jaká je? Je to parťačka už v 5 letech, že? Jo, je to mega parťačka a díky ní já objevuju nový svět. Jednak nový svět dětské tvorby, která je trošku průšvihová chvílema, ale jako dobře, chodíme na různé pohádky, chodíme na různé koncerty, objevila jsem americký pohádky animovaný Disney, já jsem skončila, nevím u koho, u Doby ledový možná, jako, tak teď už jedeme Frozen a tyhle ty věci, je to bezvadná parťačka, já jenom zírám, já se prostě furt jenom divím a hrozně mě to baví a mezi tím chodím pracovat, ale jinak jako, já bych na ní zírala furt. Spousta těch matek ale třeba říká, jako a těch tuplem, když měli dítě po 40, takže že mají kolikrát víc strach, jako než jako radost, že se furt bojí, aby tomu tělíčku se něco nestalo. Jak to vnímáš ty? Jo, já se přiznávám a prostě klidně se mi chechtejte, já prostě jsem úzkostná matka, já se o ní strašně bojím, když kašle, tak jsem vyděšená, když má rýmu, tak už taky, jako, hele, ale já nevím, jestli to je tím, že jsem jako starší. Možná je to jenom tím, že taková prostě jsem, jako no, nebo mě to takhle změnilo, jako tak z toho starého ironika, sarkastického, tak se stala trošku úzkostná mamina a vlastně i to si užívám, no, tak jako nikdy jsem neměla strach, tak teď ho mám a myslím, že to k tomu patří. A jako nechci dávat čip, abych se o ní nebála, ale jako přemýšlím už o hodinkách, jako který jim budou lokalizovat. Ne, já vím, já to nemůžu udělat, ale víš, jakože jasně, že to tam mám, jako a vlastně i vidím, že to není úplně jako košer, jakože bych jako mohla se třeba méně nervovat a já se snad budu, ale teď to ještě takhle mám a nechci se úplně jakoby jako přeučovat nebo jako násilím si říkat, je to v pohodě, prostě ono to nějak přijde. Bylo období, kdy ses upřímně řečeno dost pospívala biomatkám, nebereš to teď zpátky třeba v nějakých ohledech? No, jasně, že beru. Jasně, že kupuju biozeleninu a biomaso i pro sebe, abych byla strašně zdravá. Jako, tak to, a co? Ne, tak já jsem si to neuměla představit. Víš, je to všechno jenom o té představivosti. Je to totiž taková změna, to mateřství je jako taková změna, ale myslím, že i hormonální, i v tom mozku, že se ti tam něco úplně někam jinám, jakože kromě toho, že už neumím číst návody, prostě neumím, musím si to přečíst 10krát a už to tak zůstane do konce života a já jsem se s tím smířila, zatímco předtím jsem koukla, hned jsem věděla, tak teďka ne, jako předtím mě bylo jedno skoro, co jim, tak aby to bylo zhruba zdraví, jako nejedla jsem fast food a teďka si na to dávám pozor a hlavně na to, co jí ona a byla bych ráda, kdyby tady ta planeta pro ní zůstala. Jasně, jako. Ano, a asi jsem neměla úplně jako pravdu, ale nejsem úplně v extrému, jako že bych byla jenom bio, když kdo ví, možná to přijde. Takže se jim omlouvá. Dobře, bio matky, bio ženy, já se vám omlouvám, byla jsem na vás zbytečně zlá a krutá. No, nedávno si skončila působení v televizi Nova ve Snídani s Novou víkendový. Všichni víme, že tebe to nepoložilo, že ty máš tý práce hodně. Přišla od té doby nějaká nabídka, která to jakoby zaplnila, ty víkendy třeba? Jo, ne, takhle, my jsme jako nebyli odejíti, ono ten pořad skončil,
my bychom tam, jako my tam můžeme přijít, ale když se ten pořad nevysílá, tak bychom tam neměli co dělat, jo, takže nikdo z nás nebyl odejít. Dostali jsme nějaký nabídky, které jsme buď akceptovali, nebo neakceptovali, jako prostě to je jedno, ale v tuhle tu chvíli nemám žádnou moderátorskou práci v jakýkoliv televizi.